For speed climbing, you need to be really explosive, both in your arms, but in the legs as well. So that's why we are going to make some sprints uphill. No. 3, 2, 1, teď! Pojď. So somebody is measuring 7 seconds and you need to run as far as possible. And then you return, 90 seconds rest and do it again. 2, 1, teď! Pojď, jedeš, pojď. 6, 7. During the times when I train also for lead and boulder, it's really hard to train for speed because especially lead climbing and getting some pump in the forearms makes it really difficult to train for the speed climbing. Because in order to train speed climbing properly, you kind of really need to be fresh and have this like raw, fresh, explosive power. Because explosive power, that's what the speed climbing is about. And not only in your arms, but also in your legs. Adam tu standardní cestu na rychlost leze. A on ji musí přestat líst. On ji musí začít běhat. A to je úplně jiná disciplína. A je super, že se v tom může zlepšovat a může tam ten progres vidět. Takže ačkoliv jeho neoblíbená disciplína, tak tímhle způsobem to vypadá, že ho to celkem baví. So how can speed climbing be trained? You obviously training by the speed climbing itself, but you can also make various exercises focusing on the legs, which, for example, back in the day for lead climbing especially, everybody thought like legs have to be as skinny and light as possible. But in order to be fast on a speed wall, you really need that power in the legs. Pojď. Zaber. How many kilos, Adam, do you have? So this is 60. I'm a little bit further away from my body weight than Rishad. In the climbing itself, my sessions are mostly about just trying the route many times in order to like get it into the body memory, because after a while you should have it just completely dialed and you almost should be able to do it even blindfolded, because you just have it perfectly deep in your body memory. And the more you have it dialed, the less likely you are going to make mistake. Because at the same time it's very difficult, because if you want to go really fast and really on your limit on the competitions, the probability of making mistake is huge. Especially if you are, let's say, speed climbing beginner like me. Speed climbing is a tough game. The Olympic Games were postponed by 1 year. There was like a 1 month of speculations whether the Olympics would be postponed or cancelled. This uncertainty was really tough for me. It was hard to find the motivation to train properly because I didn't really know what to train for. But on the other hand, I have accepted the fact and tried to see the positive side of it, like just having 1 more extra year of preparation, which could possibly enable me to enter the Olympic Games better prepared than ever before. In the modern bouldering walls with big mats, big holds, big volumes, the route setters in the last couple of years created kind of moves that were unimaginable some years ago.
They require a lot of dynamic, explosive power and insane level of coordination. Rock climbing gave me a good base, but in order to be excellent, I need to spend a lot of time in the gyms just practicing these modern types of moves all over again to build the confidence and in order to climb those boulder problems within the 4 minutes of time limit. 4 minutes? That's not enough. Sometimes it's really difficult to give it even 2 tries. But the reason behind that the route setters are more and more prone to giving technically and coordination demanding boulder problems is that they are less physical and we are able to give more tries within the given amount of time. Na Adamové úrovni už nemůžeme přijít jen tak na stěnu a zkusit si tady místní boudry, ale tam opravdu potřebujeme speciálního stavěče, který staví jenom pro nás, abychom opravdu si vyzkoušeli všechno, co nás může potkat. Tak jsme dělali takzvané simulované závody, to znamená, že všechno vypadá tak jako na olympiádě, co se týče času, co se týče nějakých pravidel, že spolu nesmíme mluvit, toho, že ty boudry předtím nesmíme vidět, i dokonce toho, že jsme tam měli nějaký soupeře. Drž to. Super. Ale máš tam ještě. Co jsme uviděli skoro hnedka na začátku, tak bylo to, že Adam potřebuje vlastně terapii, potřebuje fyzioterapii. Bez toho jsme viděli, že se nepohneme. Bez toho on by nedokázal být jako pružnější, rychlejší. A bylo úplně nezbytné, aby jsme přivedli do týmu fyzioterapeutku. Ta práce, co dělají s Gábinou, byla neskutečná, veliká a hrozně potřebná. No díky té fyzioterapii Adam mohl vlastně využít svůj potenciál atleta, protože do té doby to nešlo. Adam nebyl dostatečně pružnej, rychlej, dynamický. Bez té fyzioterapeutické práce by mohl trénovat až do zbláznění a nikdy by se to neprojevilo. Lopatky přicvaklý mají oporu o hrudník. Nadechneš a s výdechem zvedneš 2 cm kolena nad podložku. A jdeme, pojď. Zavedl, prostě zabírej. When it comes to training for leap on the rock, I would say the moves tend to be harder, but there are some bigger rests. Indoors, you need to do 40-50 moves in a row without any possibility of rest. On the rock, when it's really so bad, often you can just skip that quick draw and just keep on pushing. That is not allowed on the competitions. You have to make all the clips that are there. And that often includes having really high level of fitness in order to be able to just stop on a really bad hold, keep the tension, grab a rope, make a clip and keep on going. The individual moves are not so hard, but linking those moves together in such a relatively high intensity is what is really draining your energy levels. There's no mercy, you really have to have incredible fitness in order to keep on going, even if you make one tiny mistake.
asi mě popojila ta pravá ruka v tom spodňáku. A u toho jsem cvakal. A jak jsem měl nabraný lano, tak jsem celým tělem jako popojil tak třeba o 50 čísel dolů. A v ten moment, jak jsem popojížděl, tak se mě to koleno jako rotovalo víc a víc a víc. Takže já jsem první, když jsem slyšel křup, tak už jsem se chtěl pustit, ale tím, že jsem měl nabraný lano, tak to v podstatě ani nešlo. Za A bych možná spadnul až na zem, protože jsem měl nabráno. A za B vlastně z té pozici se ani nešlo moc jako pustit, odkopnout. Takže jsem musel počkat ty 2 sekundy, než jakoby s tím tělem mírně spadnu dolů o těch 50 čísel a v rámci 2 sekund jsem slyšel třeba 5 slabých křup. To, co je tam asi jako nejvíc jakoby vidět, je, že tam je na té vnější straně vidět prostě jakoby otok a prosáknutí poměrně jakoby ve velkém rozsahu. Že možná jakoby jsem v tomhle případě tomu pravým koleni věřil až moc, no. Tam by bylo spíš potřeba jakoby se na to podívat jako klinicky. Chirurgie Tady jsme nebo tady je Dneska jdeme na chirurgii. A nebo řezat do Adama nebudem. Jdeme se jenom podívat na návštěvu. Je to z důvodu toho kolena. Jo, z důvodu kolena, ale máme to už tak nějak zdiagnostikovaný. Tohle byl další názor. A v podstatě to naštěstí vypadá líp, než jsme čekali. Takže my jsme pod těma rouškama celkem usměvaví. Nevím jak Adam. No, asi počkám. A ještě názor nemám. No tak, no Adam, co? Když řekneš teďka tak co, ty vole, tak dostaneš asi dělo. 4 týdny do plného tréninku. Ale jako do úplně plného, takže to mi přijde ještě dobrý. Za 2 týdny to můžeme začít zatěžovat. Tak 2 týdny jenom tréninku na ruce, no. Přesně, za 2 týdny. No tak pro trénink rychlosti to není úplně dobrá zpráva, tak čest rychlosti. Tohle jsou jakoby ty postranní vazy a ty to máš vlastně ten upondesem pod to. Jo, takže v tomhle místě takhle dolů běží ten sval a to poranění největší je tady v těchto těch místech. Takže jakýkoliv pohyb vlastně jakoby do rotace, ať už jako stehnem nebo holení, vždycky jde k tomu, že se tam jakoby zatížejí ty vazy. Výhoda je, že není v kontaktu s tím meniskem, takže ty menisky jsou fakt jako v pohodě. Dobře. A jak byste bylo s lezením? No, ale celkem uklidňuje, že jsem dneska už se cítil nějak energeticky normálně, no. Jako varianta, že za 4 týdny až jako plný trénink, tak to ještě pořád vlastně je přežitelný, že jo. Ta nejhorší varianta je furt jako dobrá. Tak. Je vidět, že je tam edem v tom, nebo hematom vzadu, ale je vidět, že už se jako organizuje, jo, že se jako začíná, že se hojí. To ještě to není úplně zralý, aby to bylo prostě k zátěži. Nějaký... Bychom to mohli stihnout, ne? Rychlost to trošku komplikuje, no. Ale ta rychlost je fuk. Rychlost je fuk. Rychlost je fuk a... Ještě mám čas. Ještě posílit, no. Přesně tak. It's been 4 weeks in the end that I wasn't able to climb with my feet on. But now I'm more motivated to go full throttle into the last 3 months leading up to the Olympics.